Dobrý deň, vážení diváci, vítajte pri ďalších živých rozhovoroch o vesmíre. Moje meno je Samuel Kováčik a už klasicky je tu so mnou Norby Werner. Ahoj. No a dneska, tak zaplískajte. No a dneska, neviem, či správne povedať, že výnimočne, alebo znovu Palo Gabsdil. Dobrý večer. Zo zloženia diskutujúcich asi viete, že sa budeme rozprávať o vesmíre a hlavne o mesiaci. A ja začnem možno trošku takou uštipačnou otázkou. Keď sme prvýkrát ako ľudstvo pristali na mesiaci, tak to bolo 13 rokov potom, čo sme prvýkrát vyšli na Everest. Na Everest sa teraz chodí v podstate, keď má človek krízu stredného veku a nevie čo so sebou, tak ide na Everest. A keď sa vraciame na mesiac, tak sme z toho všetci nadšení, je to také veľké halo. Takže prečo je také ťažké sa vrátiť na mesiac? Tak na mesiac sa vraciame po 54 rokoch. Naposledy človek letel k mesiacu v decembri 1972. V posádke bol vtedy aj Eugene Cernan alebo Eugen Černian, astronaut československého pôvodu. A ja si myslím, že vtedy nikto netušil, že to bude trvať ďalších 54 rokov, kým človek opäť opustí nízku obežnú dráhu Zeme. Ja som vyrastal ako dieťa v 80. rokoch a ja som jedným z tých ľudí, ktorých vlastne to pristátie na mesiaci inšpirovalo k tomu, že mám rád astronómiu, že sa astronómii venujem. Takže ako pre mňa to bol a ako dieťa mi bolo ľúto, že som sa nenarodil skôr, že som sa nenarodil v tých 60. rokoch, aby som vlastne ten program Apollo zažil. A ja sa na mňa díváš, ako bych to zažil, ne? Takže ja ako dieťa som pozeral ako obrázky Edwina Aldrina na mesiaci a odrazu Armstronga v príľbe Edwina Aldrina, lebo žiadne iné obrázky Armstronga z mesiaca neexistujú. Takže pre mňa to bol strašne inšpiratívny moment, to, že ľudstvo pristálo na mesiaci a som zvedavý, že ako to bude pôsobiť na ľudí teraz. Je to predsa len niečo iné v dnešnej dobe a som zvedavý, že či to bude tiež taký inšpiratívny zážitok pre celú generáciu ľudí. No a keď len niekto povie, že tak pred 50 rokmi sme to dokázali, tak však zoberte tú starú loď, dajte tam 3 ďalších ľudí a šup na mesiac mesiac s veľkým, môžeme ísť rovno o 2 mesiace s malým. V čom je problém v takomto pláne? Že prečo je to také zložité, keď sa nám to kedysi podarilo s jednoduchšími technológiami, menšou výpočtovou kapacitou a tak ďalej? To je tá prekážka. Ako tu nejde o to, že by sme to nedokázali, stojí to strašne veľa peňazí a potrebuje to politické rozhodnutie, aby do toho sa opäť investovalo toľko peňazí a toľko snahy letieť na mesiac. To nie je čosi jednoduché. Takže v 60. rokoch tým dôvodom bolo súperenie veľmocí. Vlastne keď Gagarin letel do vesmíru, tak Spojené štáty sa cítili tak, že ten náš súper nás technologicky predbieha, takže musíme vytýčiť taký cieľ, kde vieme ten sovietský zväz prekonať a keby tamto súperenie veľmocí nebolo, tak by nebol ani projekt Apollo. Vlastne tam išlo o to dostať sa na mesiac predtým, ako sa tam dostane sovietský zväz. A dnes je tu opäť súperenie, dnes je to súperenie s Čínou, vlastne ten projekt Artemis dostal tú politickú podporu po tom, čo Čína vyhlásila, že prvý taikonaut, čínsky astronaut, pristane na mesiaci do roku 2030. Takže toto je ten deadline. Do roku 2030 tam Číňania plánujú pristáť a Američania tam chcú pristáť ešte predtým, ako tam pristanú Číňania. A ide tu ešte potom o súboj o južný polmesiac, ale k tomu sa ešte dostaneme. Tak. Chcel by si k tomuto niečo dodať, alebo? No já v zásadě souhlasím s tím, co říkal Norby. Ten hlavní důvod, proč to trvalo tak dlouho, vlastně jsou 2 důvody. Politika a peníze. Protože při tom prvním programu Apollo, při tom prvním letu člověka na měsíc bylo opravdu obojí. Tenkrát na projekt Apollo americká vláda vyčlenila 4,4% svého DPH.
Dneska na projekt Artemis jde zhruba 0,4% DPH. Takže to jsou ty peníze. A další věc spočívá samozřejmě i v tom politickém nějakém chtění, protože tenkrát projekt Apollo byl skutečně o národní hrdosti. Američané věděli, že jim trošku teče bod do bod, nebo ne trošku, hodně jim teklo do bod, protože tehdejší sovětský svaz měl svým způsobem všechna kosmonautická prvenství na svém kontě. Takže Američanům nezbývalo nic jiného, než přijít opravdu s něčím velkým. A to byl právě let na Měsíc. Takže tehdy John Fitzgerald Kennedy, tehdejší prezident, v roce 1961 v květnu prohlásil, že tohle Amerika uskuteční a skutečně to bylo bráno jako národní závazek, jako něco, co celý americký národ prostě chce. V tom si myslím, že je obrovský rozdíl vůči dnešku. Dneska nevím, jestli by spousta Američanů se chtěla tímto způsobem vrátit na Měsíc, anebo jestli by byly ty okolnosti nebo vůbec ten důvod stejný jako tenkrát. Čiže vlastne ten veľký flex je, že teraz to ideme urobiť, ale s oveľa menším rozpočtom a potom sa aj porozprávame, že aké sú plány, že tie sú v niečom veľkolebejšie, ako boli predtým. Ťažko to asi rieši teraz ináč, ako porovnávať tú minulosť s prítomnosťou. Takže kde sme teraz v porovnaní s programom Apollo? Že na akej úrovni? No, keď sa tak až zoradíme k sebe, že Artemis 1 už je za nami, tak na úrovni Apollo je to kde? No ešte nepristávame. Tak teď jsme tak na úrovni, bych řekl, Apollo 7, kdy jsme, nebo no, tak něco mezi, protože že Apollo 8 to byla první loď, která letěla kolem Měsíce. Oni obletěli 10krát. A Artemis 2, která je teď v plánu, která brzy snad poletí, tak bude svým způsobem opakováním Apollo 8. Říkám svým způsobem, protože není to opravdu kopie. Samotná Artemis 2 má spoustu úkolů, má vyzkoušet spoustu nových technologií a spoustu nových vlastně procesů, které nikdy nebyly vyzkoušené. A jak už se vlastně naznačil, celý ten projekt je mnohem ambicioznější. Zatímco u Apollo byl tím hlavním důvodem dostat lidi na Měsíc, bezpečně a bezpečně dopravit zpátky, tak v tomhletom případě už o tohle jenom nejde, jde o to vybudovat tam nějakou lunární infrastrukturu a případně tam postavit něco na trvalé obývání našeho Měsíce. Ja by som k tomu ešte dodal, že toto bude istým spôsobom možno niečo menej ako Apollo 8. Apollo 8 bol skutočne... Veľmi dobrá marketingová kampaň, menej ako Apollo 8. Apollo 8 bol skutočne riskantný let. Ten by sa ani nebol uskutočnil, keby Američania sa vtedy neobávali toho, že sovietský astronaut na modifikovanej kozmickej lodi Sojuz zond obletí Mesiac ešte predtým, ako Mesiac obletí Američania. Apollo vtedy malo na konte jednu misiu, Apollo 7. Lunárny modul ešte nebol hotový a Američania sa obávali, že Rusi v každom momente môžu odštartovať. Na rampe Bajkonure bola raketa Proton, na nej bol ten zond, bola na špičke tá záchranná raketka, takže bol tam predpoklad, že by tam mohli vtedy Sovieti poslať človeka urobiť oblet. A vtedy sa Američania rozhodli urobiť let Apollo. Vlastne tá kozmická loď tedy letela len druhýkrát. Saturn 5 letela len druhýkrát s posádkou a v decembri 1968 vtedy Američania vyštartovali prvýkrát preč z nízkej obežnej dráhy Zeme k Mesiacu. Bolo to neskutočne riskantné. Oni sa tedy dostali na nízku obežnú dráhu okolo Mesiaca. Ako Pavel hovorí, 10-krát obleteli Mesiac, vtedy urobili aj tú známu fotku vychádzajúca Zem nad Mesiacom. A vtedy proste musel naštartovať ten motor toho servisného modulu, aby sa z Mesiaca oni vrátili späť. Takže ako všetci s napätím čakali, že či ten reštart motora bude či bude fungovať a tak sa potom tá posádka Apollo 8 vrátila. Teraz NASA ide na istotu, takže teraz ten oblet Mesiaca bude vyzerať tak, že tá raketa Artemis vyštartuje najprv na nízku obežnú dráhu Zeme, urobia jeden oblet na nízkej obežnej dráhe, keď všetko bude fungovať, tak ten druhý stupeň pošle tú kozmickú loď na takú pretiahnutú dráhu okolo Zeme, čo bude trvať 24 hodín
tá dráha, takže bude to vysokoeliptická dráha a počas tej vysokej eliptickej dráhy sa bude ten lunárny modul odskúšavať, vlastne lunárny modul, ten servisný modul tej kozmickej lode budú skúšať, takže tam bude, oni sa oddelia od toho druhého stupňa a budú sa k tomu druhému stupňu približovať, vzdialovať a vlastne budú kontrolovať, ako tá kozmická loď vlastne funguje, ako manévruje. A tu je ďalšia zaujímavá vec oproti Apollu je, že ten projekt Artemis vznikol v takom svete, kde ešte tie západné mocnosti krásne spolupracovali. Takže vlastne ten servisný modul Orionu je európsky. Takže všetky pohonné jednotky, všetky tie raketové motory, to je všetko európske na tom. Takže vlastne aj Európa letí k mesiacu teraz, nielen Spojené štáty. A posádke bude aj Kanaďan. Takže tam budú 3 Američania a 1 Kanaďan. No a teda, keď všetko bude fungovať dobre, tak potom ten európsky servisný modul zapálí pohonnú jednotku a ten Orion sa vyberie k mesiacu. Ale on nepôjde na nízkobežnú dráhu okolo mesiaca, on len okolo toho mesiaca preletí za mesiac a po tzv. Free return trajectory, takže po takej trajektórii, kde vlastne tá samotná obežná dráha tú kozmickú loď prinesie späť na Zem, preletia okolo mesiaca, najviac sa k mesiacu priblížia len na nejakých 6000 km. Takže to nebude ako Apollo, kde leteli vo výške 100 km okolo mesiaca, oni sa priblížia najbližšie k mesiacu na 6000 km, ale zaletia za mesiac 10 000 km za mesiac, takže budú najďalej ako človek, kedy bol od Zeme a potom sa vrátia k Zemi a vlastne tými korekčnými motormi len budú zaisťovať to, aby vstúpili do zemskej atmosféry pod vhodným uhlom. Takže vlastne v tomto bude menej, že tu oni nebudú obiehať po nízkej obežnej dráhe. V tomto bude ale viac, že tí astronauti uvidia o mnoho viac odvrátenej strany mesiaca. Lebo kým astronauti Apollo 8 oni obiehali po nízkej obežnej dráhe okolo blízko mesačného rovníku, tak oni videli len relatívne vlastnými očami malú časť povrchu mesiaca. Tu astronauti vlastne z tej veľkej vzdialenosti uvidia veľkú časť odvrátenej strany mesiaca. Pardon, já se teď právě dívám, v jaké fázi, nebo teď se nám totiž otáčí nad náma měsíc a za chvilku se tam natočí ta odvrácená strana. Já jsem rád, že jsi to zmínil, protože v tomhle ten Artemis 2 bude úplně jiný než všechny mise Apollo. Kdybychom se podívali na všechny mise Apollo, které se dostaly k měsíci, čili 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a 17, tak všichni viděli měsíc, když při pohledu ze Země dorůstal. Kdybychom se ale podívali na to první startovací okno v rámci mise Artemis 2, tak zjistíme, že to bude pár dní po úplňku, čili měsíc bude couvat. Teď to zní jako zvláštně, čím je to vůbec zajímavé, ale je to zajímavé právě tím, že v rámci misí Apollo díky tomu na odvrácené straně měli omezený výhled, protože část té odvrácené strany skutečně v té době byla ve tmě. Ale teď na některá místa budou mít vůbec poprvé v historii lidi možnost si prohlídnout některé oblasti té odvrácené strany. Je to důležité z toho důvodu, že hned za tím západním okrajem přivrácené strany se nachází obrovská impaktní struktura, která se říká Mare Orientale a dá se říct, že to je vůbec nejhezčí zachovalý velký impaktní útvar nejenom na našem měsíci, ale v celé sluneční soustavě. A to by znamenalo, že v roce 2026 lidé poprvé uvidí tady tento útvar na vlastní oči. Teda pokud se dodrží to, že bude Artemis 2 startovat v tom prvním okně. Prečo si netrúfli na taký ten zložitejší manéver? Že ísť na tú orbitu, urobiť pár kolečiek, urobiť potom ten manéver, kedy znova musíš dupnúť na plyn a vrátiť sa späť? Je to inak tentokrát. Je to takto bezpečnejšie. Čiže jednoducho, že už nechcú tak riskovať, že dupnú na plyn, nič sa nestane a budú tam krúžiť. Vlastne je to podobná dráha, po akej letelo Apollo 13. Potom, čo servisný modul Apollo 13 vybuchol a vlastne oni sa vtedy nedostali na obežnú dráhu okolo mesiaca, tak sa k Zemi vrátili práve po tejto free return trajectory. Takže vlastne budú sledovať trajektóriu Apollo 13.
No. Mimochodem v rámci té bezpečnosti nebo to, že ten Artemis je mnohem opatrnější, tak dokládá i to, že jakmile bylo hotovo Apollo 8, tak hned do toho posadili kosmonauty a pustili je k měsíci. V tomto případě, když jste vcházeli do sálu, tak jsme viděli start Artemis 1, což vlastně byla nepilotovaná loď Orionu, čili už se vyzkoušela tady tato loď, ale bezpilotní, že tam nebyli jako astronauti. Takže až teď, až je jakž tak všechno odzkoušeno, tak teprve teď se vlastně v rámci Artemis 2 tam posadí astronauti. Takže kedy môžeme tú dvojku očakávať? Ty si povedal, že to prvé okno, tak aký je taký, že optimistický scenár a kam sa to až môže ťahať? Pokud vím dobře, schválně se dívám na Tomáše Přibala, tam vzadu, myslím si, že první vůbec možné okno je 6. února, takže velice, ano? 5. 5. února. Pre nás z južnej zeme to je únor je... Február. Takže to je čoskoro. To je Že už, ano. A potom sa to môže odkladať v podstate, že Pak je to koľko bude vždycky, treba, tak toľko... Pak je to vždycky několik dnů a myslím si, že se to uzavírá někdy v polovině dubna. Je to realistické, alebo kde môžu nastať komplikácie? Že ľudia, ktorí sa teraz na to tešia, tak čo majú sledovať? Že kde sa to môže pokaziť a že je to, že otázka počasia zlého, napríklad, že povedia, že je zlé počasie, neštartujeme, alebo ešte sa doľaďujú nejaké technické veci a zrazu sa môžeš zistiť, že... Technické věci se určitě pořád dolazují, ale asi tím nejdůležitějším faktorem bude počasí. Jestli se to vůbec uskuteční. Takže už si môžeme akože pomaly vyhradiť čas na pozeranie. Ano, ale pozor na to počasí. To je ako zložité, že pre človeka, čo robí... Ja sa budem pýtať najmä ako teoretický fyzik, ja môžem, že aké zložité to je, že mám raketu, tak čo má tam nejaké oblaky proste, že to ma nezastaví, tak aká je komplikácia vlastne pri tom počasí? Počasí je vlastně zásadní pro let. Je důležité, aby nebyl příliš silný vítr. Je tam spousta okolností, které vlastně ten samotný let můžou zkomplikovat. A mimochodem byli jsme toho svědky i v případě misí Apollo, kdy někdy se už startovalo téměř, jako jak se říká, na krev. A do jedné z těch misí nebo do té rakety Saturn 5 vlastně udeřil blesk. To nikdo nechce, protože samozřejmě může se stát, že potom některé systémy odejdou. Asi netrvá veľmi vysesovať, že tam môže byť problematické. Takže hlavně samozřejmě vítr, případné bouřky. No a posádka je teraz štvorčlená versus trojčlená, čo bývali, kvôli čomu sa povedal, že čo ten štvrtý človek bude fotiť? Posádka je štvorčlená, ako som už hovoril, teraz v tej posádke bude aj Kanaďan, takže tam budú 3 Američania a 1 Kanaďan. Artemis 3 bude čisto americká posádka a potom Artemis 4 druhé pristátie na mesiac. Takže Artemis 3 už bude pristávať na mesiaci. Artemis 4 má byť Japonec, takže tam už bude aj Japonec pristávať na mesiaci. A teraz, ak si dobre pamätám, tak pre Artemis 5, 6 a 7 tam dokonca bude Nemec, Francúz a Itál, takže už tam budú aj európski astronauti. Konečne sa tam bude dobre variť, že? Keď ale sa, že naivné teoreticko-fyzikálne otázky, že tam sa naozaj riešia také veci, že pridáme ďalšieho človeka a tým pádom sa môže robiť viacej vedeckých misií, ale ten človek váži niečo, takže nás to bude stať veľa, že takto sa tam až o tom rozmýšľa, alebo že... Áno, ako to Orion je o mnoho ťažšia kozmická loď, ako bolo Apollo. Takže ako je to aj priestranejšie, aj väčšia a vlastne tá celá architektúra je iná. Takže toto je teraz Artemis 2, ale ešte nevieme, že ako bude prebiehať Artemis 3. Dokonca nevieme, že čo bude ten lunárny pristávací modul. Počíta sa s raketou Starship, ktorú vyvíja SpaceX Elona Muska, ale teraz vlastne Donald Trump podpísal prezidentský dekret, že Američania musia pristáť na mesiaci do konca roku 2028, teda do konca jeho funkčného obdobia. A vlastne... Toľko otázky bezpečnosti, čo sa týka týchto... A teda momentálne ešte ten Starship nie je hotový. A na to, aby ten Starship doletel k mesiacu, aby tam dokázal pristáť, tak on potrebuje doplňovať palivo na obežnej dráhe Zeme. Takže vlastne tá architektúra so Starshipom vyzerá tak, že jeden Starship vyletí na obežnú dráhu okolo Zeme a potom musí vyštartovať niekoľko ďalších Starshipov, ktoré mu doplnia palivo na obežnej dráhe. Len ešte nikdy kryogénne palivo, nikdy sa ešte
nedoplňalo palivo z jednej kozmickej lode do druhej na obežnej dráhe. To je čosi veľmi zložité, ešte sa to nikdy nerobilo, ale toto je podmienka na to, aby Starship v roku 2028 pristál na mesiaci. A tých doplňovaní paliva nebude málo. Keby to bola súčasná verzia, tak čo som čítal, tak by bolo potrebných 40 takýchto letov doplňania paliva. Pre tú verziu, čo má ísť na mesiac, tam sa tiež počíta medzi 10 a 20 ďalšími štartmi Starshipu. Takže vlastne jeden Starship je na obežnej dráhe a 20 ďalších musí vyštartovať, aby mu doplnilo palivo, aby sa on mohol vybrať k mesiacu, aby tam mohol pristáť. Takže ako toto je celkom zložité. Takže ak by som ja mal tipovať, či toto sa stihne do roku 2028, tak ja by som tipoval, že nie. Ale je tu aj ďalšia firma, je tu Blue Origin, Jeffa Bezosa, majiteľa Amazonu, a oni pripravujú lander, ktorý sa volá Blue Moon. A vlastne prototyp toho landera má štartovať ešte teraz v najbližšom čase. Júl? Červenec, myslím? Možno, že ešte skôr. Ja si pamätám, že to má byť v prvom štvrť roku tohto roka. Takže to bude prototyp, to bude lander a vlastne Jeff Bezos a jeho Blue Origin tento lander chcú dovyvinúť tak, aby bez nejakého doplňania paliva na nízkej obežnej dráhe alebo na obežnej dráhe, aby dokázal priniesť tých astronautov na povrch mesiaca. Takže vlastne momentálne to vyzerá tak, že tieto dve firmy sa bijú o to, že ktorá z nich poskytne ten lunárny lander. A pôvodne sa počítalo s tým, že na Artemise 3 bude Starship a lander od Blue Origin bude až pri pozdejšom lete, ale teraz je to znova otvorené, lebo vlastne ten Starship nie je hotový. Takže sú tu dve deadliny. Deadline Donalda Trumpa stihnú to do konca roku 2028 a potom je tam ten druhý deadline stihnú to predtým ako Číňania. Takže... Pardon, já jsem rád, že jsi zmiňoval Starship, vůbec tu koncepci toho letu, a to byla vlastně první polovina. Pak přichází další věc na řadu a to je přistání Starshipu na měsíčním povrchu. A když se podíváme, jakým způsobem dneska Starship dokáže přistát na Zemi na docela normálních podmínkách, tak tady se bavíme o měsíci, o nerovném terénu a je to 50-metrová raketa, která by tímhletím způsobem měla přistát na měsíci. Takže i z tohohle důvodu se na ten deadline dívám velmi, velmi skepticky. Tak tu mám dve otázky, že tá choreografia toho dotankovávania, to je tak, že príde tam jeden Starship, zostalo mu ešte trošku paliva, tak vycucne späť, alebo to palivo, ktoré tam prináša v podstate ako nejaké kargo, ktoré sa potom odovzdáva ďalej? To budú špeciálne Starshipy, ktoré budú niesť palivo ako kargo, takže vlastne máme jeden Starship. Tam je pozvorená. Tá druhá je zatvorená. A ten druhý sa k nemu takto priblíži, takto s ním dokuje a potom doplní palivo a potom sa oddelí. Rád ukazuje, aké zložité urobiť ten manéver, aby sa ti to nezačalo vylievať počas toho. Takže toto vyzerá, že extrémne zložitá časť celého plánu. Pristávanie tiež nebude zložité, akože dobre, že je tam slabšia gravitácia, ale napríklad, že je tam ten regolit, taká super silná raketa začne pristávať, nespôsobuje, že sa tam proste rozvíri celá, bude to tam sadať počas celej tej misie. Ako ten Starship by mal pristávať pomocou motorov, ktoré nie pomocou tých, čo má na spodku, okay. ale tu bude mať motory na bokoch, takže by nemal takto rozvíriť ten povrch. Avšak keď sa pozrieme, teraz vlastne NASA pracuje takým spôsobom, že požiadala niekoľko súkromných firiem, aby doniesli ich náklad na povrch mesiaca. Takže vlastne existuje niekoľko firiem, ktoré sa v posledných rokoch pokúsili o pristátie na mesačnom povrchu s tým, že NASA zaplatila za to, že aby tie firmy im tam doniesli nejaký experiment, nejaký vedecký náklad. A vlastne každé kilo stojí nejakých $1 000 000 plus ešte NASA zaplatila nejakú ďalšiu čiastku. A
niekoľko tých kozmických, tých pristávacích modulov sa prevrátilo. Potom zaplatia tiež, alebo potom je zľava, keď to pristane? Ja si myslím, že NASA zaplatila nezávisle od toho, že ako sa to podarilo, ale áno, myslím, dve sa takto prevrátili. A tam je vlastne, že asi aj také rozmýšľanie, že ideme liať peniaze do tejto časti biznisu, lebo chceme, aby sa tie firmy naučili toto robiť, tak aby sa to neprevrátilo, aby sme s tým mohli počítať, že... Dokonca teraz si presne tú štatistiku nepamätám, ale myslím, že z nejakých 5 pokusov sa 100% nevydarí len jeden. Firma Firefly pristála a potom druhá firma, ktorá sa volá Intuitive Machine. Oni mali 2 pristátia, kde sa ten modul v obidvoch prípadoch prevrátil a potom je tretia firma, ktorá sa k mesiacu ani nedostala. A tady se pořád bavíme vlastně o malých zařízeních, o sondách malého rozměru. Áno. Tady bychom se bavili o 50-metrovém doutníku železné. Takže vlastne tá tretia firma sa volá Astrobotic, im sa to zatiaľ nepodarilo. Takže a potom štvrtá firma, to bude Blue Origin, oni majú ten lander, ktorý nakoniec by tam mohol priniesť človeka. A znova naivná otázka, že keď tá firma sa chce dostať na mesiac, tak si zaplatí niekde, že niekto ju vyniesie na orbitu a odtiaľ štartuje, alebo čo to znamená? Keby niekto náhodou z publika si chcel poslať niečo na mesiac, tak... Takže tá firma... Akú časť služby si môže objednať a čo už musí dorobiť? Takže tá firma postaví tú kozmickú loď a potom oni si potom už objednajú štart. Buď u SpaceX, alebo... Čiže niekto ich vyniesie a potom odtiaľ to pokračuje, odtiaľ už idú po svojich. Poďme teraz chvíľku predpokladať, že sa všetko podarí. Čiže len aby sme dali dokopy tú choreografiu. Čiže 20 až 40 dočapovaní na obežnej dráhe. Čo je ďalej teda? Plán už Artemisu 3. No a potom vlastne pri mesiaci bude dokovať ten obrovský Starship s tým malým Orionom. Čiže ten tam bude čakať, kým príde posádka. A potom posádka prestúpi z jednej kozmickej lode do druhej a potom ten Starship alebo vlastne ten Blue Moon lander Blue Originu pristane na blízkosti južného pólu. Takže toto je čosi opäť dôležité, že všetky tie lety Apollo smerovali do blízkosti rovníka mesačného, lebo tam bolo relatívne ľahké sa dostať. Ale práve južný pól je na mesiaci zaujímavý. Na južnom póle je totiž kráter, ktorý sa volá Shackleton. A tento Shackleton kráter má niekoľko zaujímavých vlastností. Jednou zaujímavou vlastnosťou je, že v jeho vnútri je permanentný tieň. Takže tam, keď v minulosti dopadli nejaké kométy, nejaké kometálne jadrá, ktoré tam priniesli ľad, ten ľad tam dodnes je. Takže v tom tieni môže pravdepodobne, s veľkou pravdepodobnosťou všetky merania to naznačujú, že tam je voda v dostatočne vysokej koncentrácii, ktorá by sa tam dala ťažiť a z tej vody by sa dalo získavať vlastne palivo a všetko, čo vlastne toto bude ten prvý zdroj, čo ľudstvo bude na inom vesmírnom telese ťažiť, bude voda. Koľko tam hovoríš, asi Pavel bude vedieť už rovno z hlavy, že v tom regolite hrabnem si takto, tak koľko nájdem? Kdyby si zhrabnul takto, tak ani na jednu kapičku to nevydá. Je tam ten vodní let naředěný velmi, velmi, velmi zřídce, takže není jednoduché tu vodu vlastně z toho dostat. Takže rozhodně si nepředstavujeme, že člověk odkryje ten měsíční prach a pod tím bude vlastně let, na kterém by se dalo bruslit. Teďkom poprosím kolegu Jožku Farmana, ať nám ten jižní pól natočí, protože to tady v planetáriu samozřejmě dokážeme. Abychom se... Tu se jednoduše dostat. Tady to je strašně jednoduché během pár sekund. Teď se nám vlastně natáčí ta jižní polokoule. Mimochodem vy si můžete všimnout, že celý ten měsíc je skutečně osvětlený. Je to proto, že vidíme pouze tu texturu, která vznikla na základě mapování americké sondy Lunar Reconnaissance Orbiter. Mimochodem ta sonda Lunar Reconnaissance Orbiter je vlastně takovým jedním z mála pohrobků dřívějšího ambiciozního programu, kdy se Američani měli vrátit k měsíci, protože možná někteří z vás si pamatujete, že tehdejší prezident George Bush ještě prohlásil, že do roku 2018 se Američané vrátí na měsíc. Víme, že to trošku jako nestíhají,
Důvodem byla samozřejmě zejména finanční krize v roce 2008 a potom celá řada dalších věcí, které vlastně ten program odsunuly. Ale jediná věc, která vlastně přetrvala nebo která se udržela při životě, tak byla mise, která byla vlastně sonda, automatická sonda, která od roku 2009 do dnešních dnů neustále mapuje Měsíc. A to, co tady vidíte, tak je vlastně soubor dat z této sondy. To, co tady vidíte, bohužel není úplně dokonalý pohled na tu jižní stranu, protože když se dobře zadíváte právě směrem k tomu jižnímu pólu, který máme s dovolením někde přímo tady, kde máme takovou tu bílou skvrnu, tak vidíte tady spoustu artefaktů a ty artefakty vznikly tím, že abyste dokonale zmapovali tu neosvětlenou stranu Měsíce, nebo ten jižní pól, nebo i severní, tak vy to musíte dělat po dobu jednoho kalendářního roku. Protože i ten Měsíc se vůči vlastně ekliptiky posouvá nebo naklání o 5 stupňů. U nás je to 23,5 stupně, to je hodně. Ale těch 5 stupňů je malinko, ale i tak, díky tomu při tom jednom oběhu se vám neukážou všechny ty permanentně oblasti v tom permanentním stínu. Takže to vidíme jenom pouze jeden den lunární tady v tomto případě. Ale i tak tady vidíme, nevidíme bohužel, v té světlé části je tam ten kráter Shackleton a pro vás jako pro fyziky by možná mohl být zajímavý ten velký kráter, ten má průměr 320 km a je to kráter Schrödinger. Takže tohle je místo, právě ten Shackleton, jak tady zmiňoval Norby, ke kterému se bude vydávat spousta dalších misí. Mimochodem i čínská sonda Chang'e 7 letos v srpnu má tady poblíž, nebo dokonce na hranu tady tohoto kráteru přistát a dokonce odebrat vzorky tady z tohoto kráteru. Hrana ještě zvonku. Ještě zvonku. A Američania chcú ísť dovnútra. To si nejsem jistý. Myslím si, že nejsou... Že všetci si trúfnú len tak na hranu a pozrieť sa, že čo je... Mimochodem, tady se bavíme o takové další věci, takové trošku nebezpečné, protože když budeme přistávat do těchto míst, tak vlastně porušíme trošku lunární rezervaci, protože v těch místech, kde skutečně nikdy nedopadla sluneční záření, tak bude uchován velmi starý led. A samotné vlastnosti toho velmi starého ledu budou velice vědecky cenné a bylo by velká škoda, nebo bylo by téměř barbarství, kdybychom tam přistáli a kontaminovali to nějakými splodinami vlastně z přistávání těch raket. Na druhú stranu, že keď to nepreskúmame, že nejako sa tam treba dostať, či už tam môžu ísť potom nejakým lunárnym modulom a... Přesně tak, nějaký modul, případně nějaká sonda, ale rozhodně ne takové jako nějaký Starship nebo něco takového. No, tento kráter má aké parametry, že veľkosť, výška a tak ďalej, že pre nás, ktorí sme ešte neboli v kráteri, tak... Kráter Shackleton není zas tak velký, má průměr 21 kilometrů, hloubka je pár stovek metrů a je to opravdu zvláštní místo, protože kdybyste byli uvnitř, tak skutečně nikdy neuvidíte slunce a kdybyste byli na hraně toho kráteru, tak půl roku byste viděli slunce a půl roku byste neviděli slunce. Já nepochybuji o tom, že vy dva jste viděli seriál For All Mankind. Nevím, prosím vás, přihlaste se ti z vás, kteří viděli seriál For All Mankind. Není vás mnoho, bohužel. Je to velmi zajímavý seriál, který je takový jako co kdyby a právě poblíž tady tohoto kráteru se odehraje vlastně první meziplanetární bitva a na okraji toho kráteru ti astronauté skutečně pozorují východ slunce, protože tím, jak ten měsíc se postupně naklání, tak půl roku je tam tma, půl roku je tam světlo, oni tam čekají na ten okamžik, kdy se jim slunce objeví na tom horizontu. Takže mimochodem, ještě díky tomu, že máme u Měsíce i celou řadu dalších sond, tak my už víme, co v kráteru Shackleton je, nejenom díky radarovému mapování, ale díky tomu, že dnes na těch sondách jsou tak citlivé kamery, že dokonce můžeme zobrazit i tmu. Já to vysvětlím. Pokud máte nějaký kráter, tak samozřejmě uvnitř je tma, protože tam nesvítí světlo. Nebo nesvítí tam slunce. A kdybyste byli uvnitř toho kráteru, tak vy si všimnete, že kolem sebe vidíte vrcholky osvětlených hran toho kráteru. A samotné ty hrany toho kráteru mohou dodat dovnitř trošičku světla. A dnes, když máme opravdu dokonalé sondy, tak vidíme i vlastně trošičku takovým poplavým svitem osvětlené i to dno samotného kráteru Shackleton.
Čiže to je niečom trošku podobné, ako keď máme spln, tak vidíme aj v noci, tak tam odráža sa to slnečné svetlo. Přesně tak. A kedy je plán, že zostúpiť dole a skúsiť, či sa tam niečo, lebo keď tam všetci chcú ísť kvôli tomu, že sa tam dá vyrábať palivo, čo mne osobne znie ako niečo pre Artemis 22 asi, že to je že veľmi zložitý postup, že prečo teda rovno idú tam, keď to nevyzerá úplne realisticky pre prvé misie, aby sa niečo tam išlo robiť? Pokud vím, tak opravdu nechtějí ty mise Artemis stavět jako přímo v Shackletonu, ale poblíž v těch místech, která jsou v permanentním, no i tam, kde vlastně je ta tma a tam by měl probíhat ten průzkum. A teď je otázka, kdo tam bude první, protože nejspíš Číňané, ne jako astronauté, ale jako s kosmickou sondou, tam nejspíš letos budou opravdu první. A odeberou tam vzorky, budou tam mít vlastně vozítko, budou tam mít nějaký houper, který vlastně bude poskakovat po tom měsíčním povrchu, aby mohl vlastně vidět i nějaká, nebo aby se dostal na nějaká místa, která jsou trošku vzdálenější od té samotné sondy. A veškeré analýzy, které bude schopná ta sonda na tom povrchu v tomhletom exotickém místě udělat, to budou velmi, velmi cenné. I právě proto, abychom zjistili, jakým způsobem přesně ten vodní led je v tom regionu vázaný, nebo kolik ho tam přesně je. Ako sa volalo to zariadenie? Hopper? Hopper. A ako to vyzerá, že prostě čo, mechanická žaba, alebo... Já jsem si že přesně nevím. Ale okay, je to něco, co se bude takhle jako poskakovat po měsíci. A to som sa vlastne chcel opýtať už predtým, tak to opýtam teraz, ale to je možno celkom zaujímavá otázka, že keď Američania sa pretekali so Sovietmi, tak ty si povedal, že nevedeli, čo sa presne deje, že nie je to úplne, že nevidia si navzájom do rúk, je to trošku poker. Teraz je to do akej miery poker, že do akej miery vedia Američania, alebo teda Západ povedať, že kde je Čína a do akej miery sa to dá povedať opačným smerom? Není to tak, že bychom věděli úplně všechno to, co Čína dělá, ale Čína už před řadou let svůj ambiciozní program Chang'e představila a byla spousta lidí, včetně mě, kteří se mu smáli, protože jsem si říkal, to prostě není možné, aby něco takového dokázali a jim se to úplně bez problému vlastně daří. Takže neodkrývají úplně všechny karty, ale spoustu toho vlastně už dneska víme a i když se člověk tomu může třeba usmívat, že to je nedosažitelné, tak rozhodně ten úsměv nebo ten posměšek není na místě, protože opravdu se jim všechny ty věci daří. A podobně je to svým způsobem i s nějakými vědeckými výstupy z těch misí, protože spousta lidí si myslí, že pokud to dělá Čína, pokud Čína zkoumá měsíc a má z toho nějaké výsledky, takže je neposílá dál. Ono to tak rozhodně není, protože Čína velice ráda publikuje své vědecké výsledky o měsíci, publikují je opravdu s velkou rychlostí, s nepředstavitelnou rychlostí a množství toho materiálu, které vlastně dostáváme dneska od Číny, je už po dobu asi 5-6 let mnohem násobnější než u zbylých mocností, jako jsou třeba Spojené státy. Takže když já mám na svém e-mailu vlastně takovou jako nastavenou službu, kde si nechávám posílat všechny nové vědecké práce o měsíci, tak posledních 5 let je těch čínských ta 70-80% a v posledním roce je to tak nějakých 95%. Samozřejmě takové mise jako Artemis 2 a podobné mise, které chystají Američané, tak to změní, ale je vidět, že v tomhletom ohledu Čína opravdu na to šlape velmi intenzivně. A oni sdílejí i vzorky s vědcami celého světa. Jsem moc rád, že to zmiňuješ, protože teď už skutečně z první mise, která odebrala z přivrácené strany vzorky měsíce, čili ta Chang'e 5, tak zase spousta lidí si myslela, že ano, některým vědeckým institucím Čína to poskytne, ale rozhodně mezi nimi nebudou Američané, protože tam je nějaký jako bojkot. Ale bylo velké překvapení, že nejenom, že to dostalo spousta univerzit v Evropě, ale dostali to tuším 3 nebo 4 univerzity i ve Spojených státech. Takže skutečně část vzorků, které Čína odebrala z přivrácené strany měsíce, putovaly před několika měsíci do Spojených států, do univerzit, kde se dneska zkoumají. To ako vlastne prebieha, že na nejakej univerzite napíšu, že nepošlete a za 3 týždne volajú z colnice, že je to tak, že stačí, je potřeba zdůvodnit, na co ty vzorky chci, jakým způsobem je budu analyzovat, co na nich chci udělat, jakou vědu vlastně na nich budu dělat a pak je komise v Číně, která to posoudí a vybere ty univerzity, u kterých se řekne, že to má smysl.
Mimochodem váže se k tomu taková zajímavá věc, protože jeden z těch vzorků putoval i do Velké Británie, do jedné z univerzit a já jsem si právě představoval, že převoz takovéhoto vzorku je něco velmi sofistikovaného, že kolem toho se chomítá spousta lidí, se samopaly a tak dál. A pak se ukázalo, že ten vědec, který to měl na starosti, prostě sedl na letadlo do Pekingu, vzal si ho do příličního zavazadla, malou ampulku a tímto způsobem ho dovezl do Velké Británie. Nechcel by som túto ampulku vysvetľovať potom kontrole bezpečnostnej na letisku. Přesně tak. Ono je to asi i motivácia, že keď je niekde teleskop, tak ľudia, ktorí ho zriaďujú, chcú, aby cez ten teleskop bola robená najlepšia možná veda, aby sa potom v článkoch objavilo, že tento teleskop pomohol objaviť, tak ich asi tiež poteší, keď sa povie, že nový mesačný objav vznikol vďaka našej misii, že to je v podstate nejaká forma takého globálneho marketingu vlastně pro Čínu? To určitě, ten globální marketing minimálně na mě funguje skvěle, protože je vidět, že ty výsledky jsou opravdu jako úžasné a v mnoha případech jsou překvapivé, protože například, kdybychom se bavili o stáří měsíčních hornin, tak v rámci celé mise Apollo ten nejmladší vzorek lávy, který jsme z měsíce měli, tak byl starý nějakých 3,2 miliardy roků. Akorát Čína dneska má vzorky, u kterých tvrdí, že jsou staré 125 milionů let. 3,2 miliardy roků a 125 milionů let. A další věc, kterou si u tohle musíme uvědomit, je, že Američani v rámci mise Apollo měli k dispozici, nebo mají k dispozici 382 kg vzorků a Číňané necelé 4 kg ze 2 míst. Jenom ze 2 konkrétních míst, kdy to vlastně odebrali. Čili z té přivrácené strany a odvrácené strany. Mimochodem tady je další vlastně prvenství Číňanů. Nejenom, že se jim podařilo měkce přistát na odvrácenou stranu měsíce, ale dokonce z odvrácené strany dovezli právě ty měsíční vzorky, jako vůbec první v historii. Im sa aj niečo nepodarilo v tomto ich procese, ktorý ich má dostať na mesiac? Lebo ja som mal pocit, že dali si možno pomalší harmonogram, ale odškrtávajú veľmi stabilne. Pokud vím, tak není úplně známo, že by takhle, asi se něco stalo. Ale nepovedne, něco se občas nepovedlo a mimochodem díky tomu, že máme na oběžné dráze měsíce tu americkou sondu Lunar Reconnaissance Orbiter, tak máme ten měsíc pod dohledem. A skutečně se ukázalo, že na měsíci vznikly občas některé impaktní krátery, které nebyly přírodního původu. Spíš tam dopadl nějaké umělé zařízení, teď je otázka od koho, ale rozhodně to nebyly krátery, které by vznikly po dopadu nejakých prírodných materiálov. Takže aká je tá motivácia pre rôznych súťažiacich v pretekoch o návrat na mesiac? Je to robenie tej vedy, lebo tak zase vyberajú si tie vedecky zaujímavé miesta, alebo je to, že chcem tam byť prvý a ukázať, že som napred technologicky pre tou druhou veľmocou, alebo sú ešte nejaké ďalšie motivácie? Určitě tam bude obojí. Teď si dovolím trošku zaspekulovat a neberte mě prosím vás úplně vážně, je to pouze můj názor. Pokud sleduju ten americký program a ten čínský program, tak ten čínský program mnohem precizněji míří na tu vědu, na to se o měsíci něco dozvědět a ten hlavní důvod, proč o tom měsíci chtějí vědět víc, že když se o něm něco více dozví, tak budou vědět, co tam těžit a jak tam těžit. Když to u těch Spojených států zatím mám pocit, že to je spíše taková jakoby testování různých technologií, testování techniky, která případně by mohla později sloužit buď na vybudování nějaké stálé základny na měsíci, případně jako přestupní stanice k letu na Mars. Ale u té Číny tam ten tah na branku v rámci vědy dneska vidím mnohem jasněji než v případě toho amerického programu. Do akej miery tam môže byť motivácia, hlavne z pohľadu Číny, že stiahnuť ten talent, ktorý teraz beha po MIT, Caltechu, Harvarde a podobne, že dať im nejakú, tak ako v Európe sme urobili CERN, aby sa povracali sem, tak oni tiež chcú pritiahnuť tých ľudí k sebe, že či môže byť toto tá motivácia? Naprosto. Teď otevřeně přiznám, že pokud by mi bylo 20 let a přemýšlel bych kam dál a chtěl bych se věnovat výzkumu měsíce, tak začnu čínsky. Opravdu. Čiže až tak to dobre to funguje? Až tak si myslím, že ten marketing je dobře zvládnutý. Norby, ty čo myslíš, aké sú motivácie? Ty si tak krútil hlavu, videl som, keď si povedal, že... Také ako si musíme uvedomiť, že tu, keď Donald Trump povie, že do roku 2028 treba pristáť na mesiaci, on to nechce kvôli vede. Nie?
takže veda tu nie je tá hlavná motivácia, ide tu o akési prvenstvo a to, čo Američania neustále opakujú, že v rámci projektu Artemis nejdeme len tam dať tú lajku a povedať, že sme tu boli a že sme tu boli prví, ale že ideme vybudovať nejakú stálu mesačnú základňu. A zdá sa, že to najlepšie miesto na vybudovanie stálej mesačnej základne je práve ten kráter Shackleton, kde je dostatok vody, ale je tam aj dostatok slnečného svetla práve na tom okraji krátera. Dostatok vody sme zistili, že treba brať trošku s nadsázkou, že to zase tiež nie je tak, že ide s vedrom, roztopí a... Áno, ale ako keď chcú ten mesiac využiť Američania ako odrazový mostík k Marsu a chcú? Toto je ich deklarovaný cieľ. Tak potom chcú ísť práve na ten kráter Shackleton. A teraz aj Číňania chcú ísť na kráter Shackleton. A ten kráter Shackleton, ako tu Pavel už povedal, má 21 km priemer. A to jeho dno je ešte menšie. Myslím, že to dno má priemer nejakých 5 km. Takže tu ide o súboj o veľmi malú plochu na mesiaci. A ste možno zachytili aj správu, že Spojené štáty chcú poslať na južný pol mesiaca jadrový reaktor. Ako zdroj energie. Len keď tam pošlú ten jadrový reaktor, tak môžu tiež povedať, že okolo toho jadrového reaktoru my máme nejakú zónu, do ktorej nikto iný nesmie vstúpiť. Toto je naša zóna a vlastne takto si vykolikujú nejakú časť na južnom pole mesiaca. Keď tam ten jadrový reaktor prvý pošlú Číňania, tak potom oni si tam ten kus mesiaca vykolikujú. Takže tu teraz vidíme, že vedci sa schyľujú k istému súboju veľmocí o túto relatívne malú časť mesiaca. Takže v tom filme For All Mankind tam Sovieti aj Američania po sebe strieľali, tak dúfajme, že spoiler. Dúfajme, že južný polmesiac nebude tým prvým miestom vo vesmíre, kde dojde k nejakému vojenskému konfliktu. Keby sa tam niečo stalo s tým reaktorom, tak nespôsobil, že by sme zamorili rovno celý ten kráter, keď nie je taký veľký? Napríklad, že pristávanie nevidie tak, ako by malo. No, opäť to pristávanie asi nebude dovnútra krátera, ale niekde do blízkosti. A potom budú na šlagáte spúšťať krátera. Mimochodem radioaktivní místa na měsíci jsou. A? Rozviní. Už jsou. Akože, že výrazně radioaktivné, ale tak jemně jako banán. Alebo tak. Není to úplně hodně, ale dokonce jsou tam i místa, která díky té radioaktivitě trošičku vřejí. To znamená, že kdybychom si udělali teplotní mapu měsíce, tak zjistíme, že tam je několik skvrn, které trošičku jako jsou teplejší. V zimě přes noc to má minus 190 stupňů, jo? Ale oproti tomu okolí je tam nějaký pozorovatelný nárůst teploty a je to díky tomu, že pod měsíční kůrou jsou místa, kde je větší nahromadění radioaktivních prvků, které přirozeným rozpadem vlastně produkují trošičku tepla a tím pádem vlastně tam ta teplejší místa jsou i radioaktivní. Dobrá, ale že nie je to tak, že termálne prameň. Ne. Ale ešte, aby som k tej motivácii niečo dodal. Ďalšia motivácia, čo teraz nový šéf NASA Jared Isaacman stále opakuje, je, že cieľom je tam založiť permanentnú základňu. Vlastne toto bude úloha štátu, že chceme tam mať nejakú výskumnú infraštruktúru, ale potom cieľom by malo byť, aby tam vznikla okolo toho lunárna ekonomika. Takže tým... Čo znamená? Toto bude... Golfové ihriska a... Takže vlastne, Takže to je už úlohou tých privátnych firiem vymyslieť, ako na tom mesiaci dokážu zbohatnúť. A tá základňa bude podľa môjho názoru fungovať ako permanentná základňa jedine v tom momente, keď sa tam naozaj objaví nejaká udržateľná lunárna ekonomika. A to bude tiež len ak toto sa podarí, tak sa podarí aj letieť ďalej smerom na Mars a
a tak ďalej. Inak sa obávam toho, že to dopadne trošku ako projekt Apollo, že po niekoľkých letoch vlastne tie lety... Že niekto tam bude druhýkrát prvý, alebo prvýkrát, no tak, alebo tak. A povie sa, že vybavené, to, čo sme z toho mohli získať, sme získali a nedá sa monetizovať mesiac, tak na čo tam budeme chodiť. Ukáže sa teda, že do akej miery sú naozaj investovaní do tej vedy a do akej miery sú investovaní do toho ďalšieho. Ako sa dá monetizovať mesiac? Že to ma teraz zaujalo, akože dúfam, že tam nedajú veľké neonky a nápis Coca-Cola alebo čo. Takže čo sa dá okrem nejako priamočiareho, že tak Regolit asi nechceme veľmi? Ale něco z Regolitu ano. No. Takže ako dlho sa hovorí o ťažbe surovín vo vesmíre a vlastne najlepšie miesta na ťažbu tých surovín môžu byť, ako máme tu mesiac a sú potom blízkozemné asteroidy, ku ktorým sa lieta relatívne ľahko. Ako som hovoril, tým prvým zdrojom bude voda, lebo vlastne tak sa dá udržateľne relatívne za málo peňazí potom z mesiaca lietať. Ale to nemusíme zase zo Zeme chodiť. Potom, čo sú tie ďalšie suroviny? Pavel, čo sú tie, hovorí sa o heliu 3. Mluví se o heliu 3, ale je to takové mírné zaklínadlo, protože ano, heliu 3 by bylo velice zajímavé těžit na Měsíci, protože na Zemi helia 3 je strašně málo. Ale teď je otázka, k čemu to helium 3, pokud už bychom ho opravdu velmi náročně na Měsíci natěžili, tak co s ním? Helium 3 se ukazuje jako výborné palivo do fúzních reaktorů druhé generace. Ještě nemáme první generaci. Čiže to sa bavíme teraz tak 2080 možno. Dále se o něm hovoří jako o velmi dobrém jak to říct, do balónikov? Vlastně na chlazení kvantových počítačů. Jako nějaké medium na chlazení kvantových počítačů. A zase bavíme se o něčem, co možná bude jednou potřeba. Ale ono to jednou potřeba bude. A v tomhle tomu si myslím, že je vidět trošičku ten záměr Číňanů, že oni opravdu do 50 rokov, 50 že jednou se jim to bude hodit. Takže v tomhle případě jako jednak helium 3 a je na Měsíci i například spousta titanů, je tam spousta dalších prvků, ale ta těžba by byla tak strašně náročná, tak strašně drahá, že by se to rozhodně nevyplácelo. Takže jakmile se bavíme o nějaké těžbě nerostných surovin na Měsíci, tak já jsem vždycky trošičku jako nesvůj, protože v současné chvíli při současné technologii by to bylo velmi neekonomické. Ale pokud bychom se dostali opravdu třeba o 20 let dopředu a věděli bychom, že toho helia 3 na Zemi máme velmi, velmi málo, tak už to může být opravdu lukrativní záležitost. Keď sú tam napríklad ten titán, nebude, že on veľmi hlboko? Alebo relatívne málo pod povrchom? Je vlastně téměř na povrchu, protože jenom ta svrchní část je pokryta tím regolitem, který vlastně je tvořený jako rozdrobeným materiálem při dopadu těch mikrometeoritů, ale samotný titán a další prvky, jako je třeba železo, tak se tam vyskytují ve formě utuhlých láv, takže všechny ty tmavé skvrny, které vidíme na Měsíci, teď vám prozradíme strategickou informaci. Pokud budete chtít těžit titán, tak leďte na Měsíční moře, protože tam je to koncentrováno mnohem více než těch světlých měsíčních pevninách. Čiže tým, že je vlastne už neaktívny dlho, tak sa to tam nepremlelo, nezostúpilo to niekde dole, je to relatívne hore na povrchu. Čiže podobná výhoda ako pri asteroidoch, že nemusím ísť tisíce kilometrov do hĺbky, čo by ani nebolo prakticky možné. Je to přesně tak, ale zase Měsíc má, a nejenom Měsíc, vlastně všechna tělesa ve sluneční soustavě, včetně asteroidů a i planet, těch terestrických, tak mají nevýhodu oproti Zemi v tom, že pokud bychom chtěli na Zemi těžit například zlato nebo nějaké zajímavější kovy tohoto typu, tak na Zemi máme vodu. A ta voda je zodpovědná za takzvané hydrotermální procesy a ty mají tu fantastickou vlastnost, že vám tyhle prvky kumulují nebo vlastně dají do těch takzvaných žil. Takže jakmile něco dobýváme, tak chceme vlastně dobývat ty žily, ale tyhle žily na jiných tělesech sluneční soustavy nenajdete, protože tam není dostatek vody a neprobíhá ta desková tektonika. A v tomto případě Měsíc samozřejmě není výjimkou. Takže pokud tam nějaké takovéhle zajímavé kovy nebo prvky jsou, tak vždycky to budeme muset těžit z obrovského objemu. S takými tými košíkmi a... S obrovskými košíky. Mimochodem doporučuji pro každého z vás film, který už je poměrně starší, z roku 2009, jmenuje se The Moon. A je to film s jedním hercem a zabývá se to právě těžbou
Helia-3 na měsíci. Nebudu vám víc prozrazovat. Keď je tam len jeden, tak tam sa asi nebude strieľať ako v tomto. No. Ups. Ty si povedal, Norby, že teraz to stojí, dajme tomu, že doniesť 1 kilo hmotnosti na mesiac 1 000 000 rádovo, dajme tomu. Keď má byť ekonomicky výhodné tam ťažiť zlato, titán a tak ďalej, ktoré kilo teda, aby toto dávalo zmysel, tak počíta s tým, že tie lety na mesiac budú v budúcnosti naozaj že oveľa lacnejšie a ak áno, otvorí to potom priestor na také, že vesmírny turizmus, že cez leto na 2 týždne k babke a na 2 týždne na mesiac? To si myslím, že to je podmínka na to, aby se ten měsíc po těch stránkách stal atraktivní, ať už v rámci té těžby nerostů, anebo toho turismu, tak musí být zajištěno opravdu jako mnoho letů, které budou mnohonásobně levnější než ty současné. Ale vlastně na to mise Artemis trošku cílí nebo míří. O té znovu použitelnosti těch jednotlivých komponent. U Apollo šlo všechno vlastně, když to řeknu, jako do šrotu. Jo, tam to bylo na jedno použití. Tady v tomto případě už to tak není. Tým sa tak vlastne postupne vraciame na začiatok, že je to teraz oveľa menej finančne náročné, ako to bolo počas programu Apollo, ale že kam sa až dá zájsť, lebo stále tam potrebujem, že obrovské množstvo paliva a asi nebudeme úplne očakávať, že to palivo bude enormne, že bude že prakticky zadarmo, alebo sa počíta s tým, že však energia lacne, budeme mať na Zemi fúziu, tak si proste, neviem, hydrolízou vyrobíme vodu a kyslík a budeme tam lietať prakticky zadarmo, že kde je to opodstatnění této vízie? To by mě samotného zajímalo. To fakt nevím. Jo, protože obecně, když se bavíme o nějakých mnohem smělejších plánech, nebo když se díváme na nějaké vědecko-fantastické filmy, kdy kolem nějakých planet máte vybudované vlastně orbitální stanice, které pokrývají téměř vlastně celou tu planetu, nebo jsou kolem té celé planety, tak já jako geolog si vždycky řeknu, a kde na to vzali ty kovy? Jakým způsobem je získali, jakým způsobem je to všechno vlastně dostali na oběžnou dráhu, protože ty zdroje na naší planetě jsou samozřejmě omezené a to platí i pro ta ostatní tělesa. Takže pokud bychom se bavili opravdu velmi, velmi ambiciozních plánech, tak si pořád říkám, a kde to vezmeme? Protože mimochodem, když se bavíme o cenách nerostných surovin, tak i na Zemi vidíme, že jich nemáme úplně jako nazbyt. A máme čím dál tím výkonnější a zajímavější technologie, do kterých tady tyhle zajímavější materiály budeme chtít a budeme je chtít především na Zemi. A ten měsíc a to ostatní tělesa asi budou spíše na tom dalším stupni. Mhm. Tak máte niečo, čo by ste chceli dať? Bude priestor na otázky od ľudí, takže potom si môžete dopovedať, čo ste chceli, ale či chcete niečo povedať, kým ja vám položím poslednú otázku, ktorá bude pomerne jednoduchá. No asi podáš tú poslednú otázku o tom. Dobre, úplne jednoduchá otázka. Kto vyhrá preteky? Je to ináč, že ľahká otázka, lebo je krátka odpoveď, ale je ťažké k tej krátkej odpovedi prísť, takže čo si myslíš? No ja si myslím, že Američania sa fakt budú teraz snažiť, ale tak ako sa teraz veci majú, tak by som asi stavil mierne nad 50%, že tam bude prvá Čína, ale Američania sa budú snažiť. Mhm. A Trumpov deadline podľa mňa sa nesplní. A skôr možno aj škodí, lebo tlačí do nejakého... Skoro zavání nějakou sázkou. Já bych sázel na Čínu. Já si myslím, že Čína to zvládne dřív. Percentuálne koľko? Keď Norbie, dajme tomu, že 55-45, že trošku nad 50? 60 na 40. 60 na 40. Dobre. Tak necháme sa prekvapiť a je to, že vzrušujúce, hlavne keď my nemusíme sedieť v tej rakete a riskovať, že či sa to náhodou trošku neonálilo. Takže ďakujem za toto zmapovanie blízkej budúcnosti. Uvidíme, že či sa naplní táto predpoveď alebo tá opačná, ale v každom prípade je to fascinujúce sledovať a aspoň trošku budeme zažívať ten pocit, ktorý ty si lutoval, že si zmeškal. Jestli můžu jednu jedinou poznámku, tak co mi asi na té misi Artemis 2 bude těšit nejvíce, že poprvé v historii uvidí odvrácenou stranu měsíce i žena. Konečně. Tak doufám, že se to podaří.
Tak budeme im držať palce. No a niekde tu bol ešte jeden mikrofon, takže priestor na vaše otázky. Kto by sa chcel niečo opýtať? Dobrý den. Mě zaujala ta těžba té vody, když ta voda tam není takhle koncentrovaná, jako když bychom si představili, že nevím, vezmu blok ledu, ale je v té hornině. Pak jasný, elektrolýzou z toho dostanou to palivo, ale jak získat tu vodu z té horniny? Když je takhle vlastně izolovaná, nejsou to takový koncentrovaný ložiska. Opravdu se bude muset nabrat obrovské objemy a ty se vlastně nějakým způsobem budou potom zpracovávat. Jo. A další věc, je dobře, že zmiňujete tu elektrolýzu, protože ta je samozřejmě taky energeticky náročná. Děkuju. Taky se to vlastně díky tomu podraží. To by pripomínalo otázku, ktorú som sa ja chcel opýtať. Na tú vedu tam vlastne potrebujeme ľudí? Nestačí tam posielať robotické misie? Alebo tí ľudia tam donesú vlajočku a zapichnú a... Já bych tam poslal sondy. Takhle, na vědecký výzkum skutečně dneska, pokud bychom chtěli ušetřit a pokud by naší prioritou bylo něco se o měsíci dozvědět, tak sondy dneska zvládnou spoustu práce za mnohem méně peněz, s mnohem menším rizikem. Vlastně si uvědomuji, že Spojené státy americké dodnes nebyly schopny z měsíce dopravit vzorky, ale pomocí automatických misí. Zatím to zvládli Rusové, nebo tehdejší Sovětský svaz a Čína. Ale Američané tohle ještě neudělali, že by vlastně opravdu tam poslali sondu, která odebere ty vzorky. A je to velká škoda, protože to by je zase posunulo mnohem dál. Jo. Takže tady to si myslím, že by určitě šlo i bez lidí. Co by bez lidí nešlo, jsou pocity. Protože i v rámci mise Apollo, pokud člověk se někdy setkal s některými astronauty, kteří skutečně tady toto zažili, a my jsme měli to obrovské štěstí, že tady u nás v planetáriu na tom místě, kde teď vlastně sedíme, tak několik těch astronautů, kteří kráčeli po měsíci, tady skutečně bylo. A když oni začnou vykládat svoje vlastně zážitky z toho, jaký ten pocit na tom měsíci byl, tak v tom momentě tady byste slyšeli spadnout špendlík na zem, protože opravdu je to dechberoucí a tohle vám žádná sonda, žádný automat, žádný robot vlastně není schopný předat. Takže i proto očekávám tu misi Artemis 2, kde nám konečně i lidé vlastně popíšou zase i s pomocí moderních technologií, jak ten měsíc vypadá. Dobrý den, já mám dvě otázky, nebo dvě sady otázek. Ta první je k tomu financování. Vy jste říkali, že to Apollo mělo podíl teda z toho rozpočtu amerického nějakých 4% HDP, nebo jestli jsem slyšel dobře, ale přeslechl jsem, v té současnosti jste říkali, že to je 0,4 nebo 0,04? 0,4. Jo, a s tím ještě se pojí otázka, jestli se tam nějakým způsobem, nebo jak se v tomhle zohledňuje ještě ten podíl právě toho soukromého sektoru, který v té době toho Apollo takovou roli, nebo vlastně žádnou roli úplně asi nehrál. Pokud se nepletu, tak v tom 0,4% je zahrnut i ten soukromý sektor. To znamená finance, které tomu soukromému sektoru náleží. Takže je to opravdu celý vlastně budget na ten samotný projekt Artemis. Dobře, děkuju. A pak ještě teda ta druhá věc, nebo ta druhá záležitost, bylo dost téma věnováno teda Číně. Já jsem teďka v jednom review od čínských autorů právě četl takovou zmínku o nějakém jako konceptu nějaké mezinárodní lunární výzkumné stanice. Tak vzhledem k tomu, že jste říkal, že jste četl za posledních 5 let spoustu článků od těch čínských autorů, tak jsem se chtěl zeptat, jestli ještě máte nějaké třeba blížší informace nebo blížší náhledy tady do tohohle konceptu nebo do téhle myšlenky. To se přiznám, že konkrétně o tomhletom případu nevím. Vím o některých projektech, které mají vznikat v rámci České republiky a v rámci vlastně české geologie, kdy se snaží vlastně vymyslet nebo rozběhnout program výzkumu specifických útvarů na měsíci. A vypadá to zatím dobře, ale o tom konkrétním případu, co říkáte vy, tak bohužel moc nevím. Dobře, děkuji. Ještě jenom tak jako na vysvětlenou, já dost často se tady po očku dívám na Tomáše Přibyla, protože to je ta povolená osoba, která se věnuje kosmonautice. Já jsem takový jako nekosmonautický typ, já ano, sleduju všechny ty mise, ale snažím se vždycky je sledovat až po té, co
publikují nějaká vědecká data. A jeden z těch důvodů spočívá v tom, že za svůj život už jsem zažil vlastně spoustu různých konceptů a misí a návrhů a drtivá většina z nich se vlastně neuskutečnila. Takže já vždycky si tak jako trošku počkám a až se to uskuteční, tak pak se o tom něco přečtu. Ja by som tu ešte niečo dodal k tomu Apollu, že tam boli tiež americké firmy, ktoré postavili tie kozmické lode. Takže ako súkromný alebo sektor sa na tom podielal aj vtedy. Nebola to priamo NASA, ktorá vyrobila napríklad Lunar Lander, sa na tom podielali rôzne firmy. Takže toto je jedna vec, čo som chcel. A ešte k tej druhej, k tej čínskej lunárnej základni. A takto máme dnes svet rozdelený a on sa, ako sa zdá dnes, keď sa pozrieme na politiku, tak sa rozdeľuje ďalej. Máme Medzinárodnú vesmírnu stanicu, ktorú postavili Spojené štáty, Európa, Japonsko, Kanada a potom máme Čínsku vesmírnu stanicu. A Američania majú zo zákona zakázané, ako zamestnanci NASA, majú zo zákona zakázané interagovať s čínskymi so zamestnancami čínskej kozmickej agentúry. Teda teraz ja nehovorím o vedcoch, napríklad americký geológ sa môže rozprávať s čínskym geológom, ale už ako nejaká spolupráca, kde by išlo nejaké technológie, tá je úplne zakázaná. Takže vlastne a toto nie je niečo nové, toto už bolo aj pred 10-15 rokmi to bolo tak. Takže naozaj sú tu ako keby oddelené svety a keď tam bude čínska základňa, tak tam Američania skutočne nebudú. Takisto ako Číňania nemôžu byť na medzinárodnej vesmírnej stanici, Američania nepôjdu na čínsku. Keď sa pripravovala misia Artemis, tak je to, a vlastne celý ten program Artemis, tak ten program Artemis vedú Američania, ale ako som už na začiatku povedal, tam bola tá ambícia zapojiť tam ostatné krajiny. Takže tá kozmická loď Orion má servisný modul, ktorý je európsky. Mnohé krajiny podpísali so Spojenými štátmi tzv. Artemis Accord, nejaké memorandum o spolupráci v tom, že budú spolupracovať so Spojenými štátmi na programe Artemis. Aj Česká republika podpísala Artemis Accord so Spojenými štátmi. Takže tak, ako bol tento projekt koncipovaný, tak tu sa počítalo s tou medzinárodnou spoluprácou, ale opäť s medzinárodnou spoluprácou, ktorá Čínu z toho vylučuje. Takže preto tu hovoríme o potenciálnom konflikte na južnom pole mesiaca, lebo naozaj tu ide o aj, ako Pavel povedal, keby nám išlo len o vedu, tak tam človeka nepotrebujeme. Veda sa dá robiť o mnoho lepšie, lacnejšie pomocou robotických misií. Tu ide o niečo iné. Ide tu, má to tie pozitívne aspekty, že keď tam pôjde človek a povie o svojich pocitoch, tak je to o mnoho viac, než keď nám sonda pošle snímok z mesiaca. Ale ide tu vlastne aj o tú politickú súťaž. A to je to, čo je, by som povedal, trošku ma to desí. Mimochodem, když se bavíme o té vědě, tak máme velice čerstvý důkaz toho, že Spojeným státům nejspíš o tu vědu až tak moc nejde. A to je věc, o které jste možná slyšeli, je to program MSR, čili Mars Sample Return, čili dovezení vzorků z planety Mars. Ty vzorky už tam jsou připravené. A skutečně byl program, který počítal s tím, že tady tyto vzorky i ve spolupráci s Evropou Američané dopraví do pozemských laboratoří a před pár dny byl tento program vlastně totálně, nebo vlastně nebyly na něho uvolněny finance, ani nižší finance a opravdu tento program selhal, nebo
je vlastně u ledu. Teď je otázka, když tam přistanou Číňané dřív, jestli si náhodou ty americké vzorky nevezmou. Nevím, jestli vlastně na to mají nějaký, jako, jestli na to mají Američané právo, ale pokud by tam Čína přistala dřív, jestli by jim to nečmajzli. A to je právě to, o čem se bavíme. Ano, let na Mars s pilotovanou posádkou zní jako fantasticky, ale když, prosím vás, nejsme schopni dovést z Marsu ani pár ampulí s prachem z Marsu, nemáme na to peníze a nemáme na to technologii, tak bavit se o letu člověka na Mars je v tomto případě úplně bezpředmětné, si myslím. Kým publikum položí ďalšiu otázku? Ja mám teraz takú, ktorá mi len napadla v nadväznosti. Ako vnímate tú rolu súkromného sektora? Že v mnohých ohľadoch je to že úplne super, že sa proste rozhadzujú siete, ale rôzne ľudia môžu prichádzať s dobrými nápadmi. Na druhú stranu, ako ukázali niektorí ľudia, dochádza k nerešpektovaniu nejakých pravidiel a presne, že nechceme kontaminovať niečo, tu chceme byť ohľaduplní a tak ďalej. Ako vnímate tieto rizika a ako vnímate tie benefity, ktoré prináša toto zapojenie súkromného sektora do objevovania vesmíru? Tady se vlastně dostáváme ještě na tenký let v jiném ohledu, protože pokud bychom se podívali na mezinárodní právo, tak nikdo nemůže vlastnit měsíc, ale mohou tam těžit nerostné suroviny ne státy, ale soukromé firmy. Takže pokud by soukromé firmy chtěly těžit na měsíci, tak skutečně i podle toho mezinárodního práva vlastně můžou. A teď je otázka, jak to mezinárodní právo přizpůsobit, jak ho obnovit, protože ty původní smlouvy jsou z 60. a 70. let. Problém je taky v tom, že některé ty smlouvy nepodepsaly ty největší mocnosti kosmonautické, jako bylo tehdejší Sovětský svaz a Spojené státy americké, ale rozhodně je to věc, na kterou se bude muset myslet a taky se myslí i v rámci vlastně mise Artemis, zdá tady toto nějakým způsobem nezohlednit. Nevymyslet vlastně něco nového, ale když víme, co se ve světě dnes bohužel děje, tak pokud tady máme nějakou smlouvu, že někdo nemůže nic těžit na měsíci, tak v tomhletom bohužel právo silnějšího asi bude mít navrch. Ja vidím jeden z takých tých najväčších prínosov tohto projektu práve vývoj nových technológií a to zapojenie súkromných firiem a tie rapidné inovácie práve k tomu vedú, že sa tu naozaj vyvinú nové technológie, ktoré by sa inak nevyvinuli a potom budú prínosné pre nás všetkých. Takže vlastne v tom vidím prínos v tom, čo už Pavel popisoval, že bude tam ľudské oko a bude astronaut, ktorý sa môže prísť a ľuďom o tom porozprávať a inšpirovať ďalšiu generáciu vedcov, inžinierov, takže ako v tom vidím ten prínos. Ale keď sa rozprávame aj o tej ťažbe, človek tam nie je potrebný. Ako ťažiť tiež môžu stroje, takže v tomto nie je. Ale zase, keď sa pozrieme aj na projekt Apollo, tak sa tam vyvinula spústa pre nás užitočných technológií a tak to bude, myslím si, aj keď vybudujeme stálu základňu na južnom pole mesiaca. Dobre, kam doputoval mikrofon, kto by sa chcel opýtať? Tak sekundečku, to chvíľku potrvá, nemáme hádať, tak hneď prídete na rad potom, ale ešte máme rýchlo hore otázku, lebo tam sa zasekol mikrofon. Ak môžem pri večeri, aby som sa chcela spýtať na tú severnú stranu mesiaca, teda cez ten severný pól. Čisto nemôže rozdeliť, že jeden pôjde na juh a druhý na sever. Či tam teda nie je nič zaujímavé, alebo kedy sa chystáme tam, alebo prečo tam ešte nie sme teda? Je tam vlastně obdoba toho jižního pólu s tím rozdílem, že na severním pólu je těch tmavých míst jako je menší rozloha. A důležitý je i ten často dneska zmiňovaný kráter Shackleton, protože na tom severním pólu není kráter, který by byl tak silně osvětlován nebo tak dlouho osvětlován jako právě hrany toho kráteru Shackleton. Mimochodem ještě bych vlastně měl upřesnit, že i kdybychom stáli na hraně toho kráteru Shackleton, tak to neznamená, že tam bude to slunce svítit pořád. Občas i tam vlastně to slunce zapadne a to je vlastně škoda, protože pokud by tomu tak nebylo, a dřív, než jsme měli k dispozici tyhle mapy, tak spousta vlastně odborníků doufala, že takové místo tam je, že by to znamenalo, že by tam byl pouze
na tom kráteru vlastně sluneční kolektor, který by se pouze otáčel za tím sluncem a měli byste neustálý, nepřetržitý vlastně zdroj solární energie. Tak to bohužel není a abychom na tom kráteru Shackleton mohli mít takovýto trvalý zdroj solární energie, tak by ten stožár musel být vysoký zhruba 1 kilometr. Jako asi by to nějak šlo, zvlášť jako na Měsíci, ale pokud takovýhle velmi vysoký stožár na tom kráteru Shackleton na té nejvyšší hraně byl, tak by se opravdu stačilo, že se bude otáčet za tím sluncem. Takže na severním pólu je ta oblast menší a není tam tolik míst, které by byly tak dlouho osvětlovány. Proto vlastně se všichni cpou na ten jižní pól. Takže si myslím, že aspoň ta severní strana nebo ten severní pól Měsíce by se měl vyhlásit jako přírodní rezervace a místo, kam prostě lidská noha ani noha žádného robota nikdy nevkročí, protože bychom to měli zakonzervovat a nechat tak a spíš si dělat nějaké kejkle na tom jižním polu. Mimochodem ještě, když se bavíme o těch místech s tím permanentním stínem, tak abyste měli představu, na tom jižním pólu je to tuším nějakých 15 000 km čtverečních a na severním pólu je to nějakých 12 000 km čtverečních. No to nie je toľko horšie. Jihomoravský kraj má rozlohu 7200 km čtverečních, takže tady máte zhruba 2 jihomoravské kraje, které jsou ponořené v trvalé tmě. A to sú všetky tie krátery dohromady. A dohromady, přesně tak. Dobrý den, já bych se ráda zeptala k ty posádce na ten Artemis 2, protože ta dáma, ta astronautka, ten Kanaděn jsou tam definováni jako specialisté. Jestli se něco ví o těch jejich specializací nebo co v rámci ty mise mají speciálně, jako čemu se mají věnovat. A pak bych měla ještě jednu drobnou poznámku k těm nákladům. Myslím si, že je to trochu zavádějící, protože HDP před 50 lety asi bylo jiné, než je HDP dnešní. Je to pravda, ale kdybychom to převedli na konkrétní částky, tak samotný projekt Apollo přepočteno na dnešní hodnotu by vyšel na nějakých $300 miliard, ale v případě mise Artemis se bavíme v současnosti na nějakých 93 miliardách. Pořád jsme na třetině. Jo, tak mě to dává větší smysl. Děkuji. A ešte k tým astronautom. Takže je tam Špecializácia. Kristina Koch sa volá tá astronautka. Čo ja o nej viem, že je možno, že by sa dalo povedať, že najskúsenejšou astronautkou NASA. Má za sebou veľa výstupov do voľného vesmíru. Strávila veľa času na Medzinárodnej vesmírnej stanici. Neviem, že či tam dokonca nestrávila najviac času ako ženská astronautka, nejakých 300 dní a zase Tomáš Přibyl to asi vie lepšie. Vedecká špecializácia, to neviem, ale ako má skúsenosti robiť vedecké experimenty, ktoré robila pre rôznych vedcov na Medzinárodnej vesmírnej stanici. Ten kanadský astronaut, bude to jeho prvý let do vesmíru. Takže ako to je ako úplne úžasné, že prvý let a hneď okolo mesiaca. A je to tiež veľmi skúsený človek, pilot, ale opäť nie je to vedec. Tiež má skúsenosti asi urobiť tie experimenty, ktoré tam urobiť má, ale nie je to vedec. Vlastne aj v tom samotnom projekte Apollo sa podielal jediný vedec, jediný geológ tam bol. 12 ľudia chodili po mesiaci a z toho bol len jeden geológ. Bolo to Apollo 17, posledný let, volal sa Jack Smith a bol to vlastne jediný geológ. Takže v tejto posádke čistého vedca nemáme. Já mám jenom doplňující otázku právě k těm nákladům, třeba ve srovnání programu Apollo, Artemis a právě k tomu zrušenému vědeckému programu, nebo teď jako jak se
zrušil ten budget pro Curiosity a Perseverance na Marsu, tak jestli třeba byste dokázali porovnat pro lepší představu, jestli to je jenom jako zlomek těch nákladů pro misi Artemis, nebo jestli ty mise na Marsu jsou podobně nákladné a třeba z toho důvodu, aby se soustředili na Artemis. Na toto asi viem tu nejde o zrušený Perseverance, takže oni majú budget, takže ten Perseverance ďalej funguje na Marse. Čo sa zrušilo je Mars Sample Return Mission. To znamená, že tá sonda Perseverance, to autíčko, alebo celkom veľké auto, čo tam chodí po tom mesiaci a skúma mesiac, vrtá, zbiera vzorky, tak vlastne ten Perseverance zbiera tie najzaujímavejšie vzorky, čo nájde, dá do nejakej ampulky a počítalo sa s tým, že tam príde ďalšia misia, ktorá tam pristane, príde ďalší rover, tie ampulky pozbiera, dá ich do rakety, ktorá sa vráti a potom tá raketa nejakým spôsobom sa tie vzorky prinesú späť na Zem. Buď na obežnú dráhu Zeme, kde sa odchytia, alebo rovno pristanú kde si na padáku a potom ich budeme môcť na Zemi analyzovať. Takže táto Mars Sample Return Mission sa zrušila a čo si naposledy pamätám, tak odhadovaná cena tejto misie bol $10 miliárd. $10 miliárd je cena vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba. A je to zlomok ceny programu Artemis. Je pravda, že teď $10 miliard byla ta maximální částka, na kterou se to bohužel v průběhu času vyšplhalo, proto vlastně ti politici tomu nebyli tak naklonění, že se to o tolik prodražilo, protože ty původní předpoklady, pokud se nemýlím, bylo něco kolem $5-6 miliard. To je podle mě velmi skromné navýšení. Velmi skromné navýšení. Ale opravdu jako tady je vidět, že pokud se bavíme jenom o dovezení pár vlastně ampulek takových jako malých z Marsu, že i tohle je nesmírně náročná technologická výzva a taky není jako rozhodně levná. Ale ještě předtím, než se to vlastně, nebo když se to vyšplhalo na tu ohromnou částku, tak některé soukromé firmy se přihlásily, že by byly schopné to zvládnout i za levnější peníze. Nicméně přesto ta administrativa současného amerického prezidenta dala vlastně tomuto projektu červenou. Čo ono v podstate teda znamená, že priniesť kilo z Marsu stojí radovo miliardu? No vlastně ano. Čiže 1000-krát náročnejšie ako z Mesiaca. Len aby sme mali takú... Tak nějak. Tu si možno môžeme urobiť takéto porovnanie, že keby Zem bola, najmä tomu takáto, tak tá nízka obežná dráha okolo Zeme, kde máme vesmírnu stanicu a kde astronauti, povedzme, bežne lietajú, má radovo centimeter. Ten Mesiac by bol niekde tak vzdialený, ako je zadná rada sedadiel v tomto sále a Mars by bol niekde, ako je na mieste slobody. Takže tu sa bavíme o skutočne veľmi rozdielnych vzdialenostiach a tomu úmerné je aj tá technologická zložitosť, aj financie. A lidský faktor. Lidský faktor, áno. Lebo napríklad na Mesiac sa letí 3 dni. Na Mars by sa letelo 9 mesiacov. Ten celý let Artemis 2 bude trvať nejakých 9 dní. Let k Marsu a späť by trval aspoň 3 roky. Dobrý večer. Vlastně celou dobu se tady zaměřujeme na těžbu surovin a to vlastně z Měsíce jako vytěžit. Jsou nějaké další třeba vědecké mise nebo možnosti, které by se k tomu dali přilepit? Jako sledování jako vesmíru, využít Měsíc jako k odstínění a tak dál. Máme tady astrofyziky, ti by o tom dlouze dokázali vykládat. Jestli teda můžu, tak jako Měsíc je na to úplně ideální těleso. Pro rádiová pozorování odvrácená strana je skvělá. Pro stavbu velkých teleskopů, kde máte nižší gravitaci, perfektní místo. Pro řadu astronomických skutečně pozorování je zvláště ta odvrácená strana úplně zaslíbeným místem. Ja by som tu hlavne vyzdvihol práve rádiovú astronómiu. Rádiová astronómia začína byť čoraz zložitejšia zo Zeme a práve na tých nízkych frekvenciách odvrátená strana Mesiaca by bola úplne perfektné miesto pre rádiovú astronómiu
na nízkych frekvenciách, výskum raného vesmíru. Proste a sú projekty využiť existujúce krátery, kde by sa nejak v rámci týchto kráterov antény rozmiestnili. Takže áno, to by bol veľký prínos. Na druhej strane... rozmiestniť antény, alebo už len, že ten tvar toho kráteru vlastne má príhodný tvar a už len naťaháš vodiče a pospájajú. Podľa toho, že na akých frekvenciách a ako by sme chceli postupovať, ale práve na nízkych frekvenciách veľmi jednoduché antény by postačili. Tu zase hrozí to, že keď sa bude mesiac komercializovať, tak potom aj okolo mesiaca budú pribúdať družice, aj na odvrátenej strane mesiaca budú pribúdať družice, ktoré potom môžu začať rušiť práve aj tie rádiové pozorovania. Ale bolo by to, aspoň na istý čas by to bolo skvelé miesto pre rádiovou astronómiu. Já jen jestli to můžu ještě upřesnit, mně šlo o to, že vlastně se bavíme o tom jižním pólu, takže nějaké další vědecké pokusy, nebo tak, když by se stavila ta záchlena přímo na tom jižním pólu, že předpokládám, že tady tohle by bylo opravdu potřeba na té odvrácené straně, takže mě šlo i o ty mise jako tam, jestli by šlo něco. No určitě jo. V rámci toho, že tam máme vlastně skoro nejstarší tmu ve sluneční soustavě, tak by bylo zajímavé do těch míst nějakým způsobem proniknout a zkoumat látky, které v těch permanentních nebo permanentně zastíněných oblastech jsou. Ale když se bavíme o vědě, nemusím se bavit vlastně jenom o astronomii nebo radioastronomii a o samotné geologii. Měsíc je z tohle pohledu naprosto úžasné místo. My díky výzkumu měsíce se můžeme dozvědět mnohé o historii celé sluneční soustavy. Kdybychom se dneska podívali do učebnic, co víme o vzniku Země, o vzniku měsíce, o vůbec formování sluneční soustavy, tak spoustu těch fundamentálních vlastně věcí jsme se dozvěděli díky výzkumu měsíce a díky analýzám měsíčních vzorků. Čím více těch vzorků budeme z měsíce mít, tím lépe pochopíme nejenom měsíc, ale i Zemi a vůbec celou sluneční soustavu. Já bych se vykašlal na celý Mars, na vlastně posílání člověka na Mars. Já bych prostě na ten měsíc poslal spoustu sond, ať odebírají z některých zajímavých míst na měsíci vzorky, ať se tam provádějí například seismická měření, protože i když na první pohled se může zdát, že díky misi Apollo toho víme o měsíci hodně, víme o něm strašně málo. Těch míst, odkud jsme byli schopni odebrat vzorky, je to jenom pár vlastně bodů na tom měsíčním globu a je tam pořád spousta útvarů, o kterých netušíme vlastně, jak vznikly, vlastně netušíme, jak tam vůbec můžou být. A bylo by úplně ideální právě do těch míst vlastně poslat nějakou sondu. Nestalo by to moc, stalo by to i v pár stovek milionů dolarů a dozvěděli bychom se nejen o měsíci, a o těch dalších tělesech sluneční soustavy mnohem víc. Ja by som ešte dodal, že tie miesta, odkiaľ tie vzorky máme, nie sú reprezentatívne, takže práve preto by trebalo odobrať vzorky aj z iných miest. A ešte v minulých rozhovoroch o vesmíre, čo sme mali s Pavlom Gabsdilom, som sa dozvedel takú zaujímavú vec, alebo vtedy mi to tak prišlo úžasné, že vlastne keď sa chceme dozvedieť viac o geologickej minulosti Zeme, tak sa o nej vieme dozvedieť na Mesiaci. Totiž tie najstaršie horniny na Zemi sú už premenené, lebo Zem je geologicky aktívna, je tu aj zvetrávanie a tak ďalej. Ale keď v minulosti na Zem dopadávali asteroidy, tak vyvrhli horniny, ktoré skončili na Mesiaci. A na Mesiaci tie horniny tam dodnes sú. A vlastne tam na Mesiaci môžeme nájsť horniny, ktoré pochádzajú zo Zeme a pochádzajú z vzdialenej geologickej minulosti Zeme. Horniny, ktoré už na Zemi skúmať nevieme. Pro mňa jeden z tých dôvodov, prečo ľudí trochu ťahá na ten Mars, je tá možnosť nájdenia života alebo nejakých dávnych. Ale to jsme schopni díky těm vzorkům. Ale hovorím, že aj na ten Mars sa nikto je úplne zaneverí, ale že takhle. Toto je niečo, čo ten Mars má a Pro vzorky z Marsu jsem 100%. Dobre, tak dáme priestor na poslednú otázku. Už pomalinky začína byť pomerne neskoro, takže dobre, tak na dve. Tak ešte druhá bude potom tam. Vy môžete prvú a
Tak dobrý večer, ahoj, děkuji moc za zajímavý večer a přínosný. A chci se prosím zeptat trošku jinak a možná trošku laicky, možná, že tady všem je, ale naráží to vlastně na to pořád. Kdo jako stanovuje, čí ty vzorky, jako, teda dobře, když je doveze Čína, jsou Číny. Dobrý, ale když je tam nechá na tom Marsu někdo, tak kdo stanovuje, čí jsou, to stejný, kdo stanovuje, kde bude ta rezervace. A vy jste to řekli, tak jako přijede tam Amerika, udělá si tam kolem toho svého reaktoru prostě tu ohrádku a tady jsme my, a nebo tam přijede Čína, tak teoreticky, kdybych já měla strašně moc peněz a strašně velký výzkum a prostě dojela si tam s lodí, tak já si tam můžu dělat svoji ohrádku a říct tady jako moje, nebo kdo tam dá tu reklamu té Coca-Coly, kdo to jako stanovuje teda, co tam jako bude. A samozřejmě, jak to bude v praxi, je mi jasný, že to bude jinak, než se to stanoví, proto vidíme i tady u nás, jako či je Grónsko třeba. Ale jestli existuje nějaká rada, nebo prostě fungují nějaký zákony, který jsme se domluvili před 60 lety. Jak to teda jakoby s tím měsícem a s tím vlastnictvím, prosím, je? A s tím souvisí, jestli se třeba jako fotografka nemusím obávat toho, že jednou ty fotky měsíci, že jo, Pavle, takže jako budu fotit nějaký čtverečky, co tam prostě na tom měsíci budou a už nikdy ten měsíc prostě nebude takový, jak je teďka, když se tam dívám na ten měsíc a skládám ty básně, že jo, nebo ty fotky dělám, nebo tak něco. Děkuji. Čiže kto rozhoduje a potom bola otázka, že keď som si na internete kúpil parcelu na mesiaci, tak to bol celý výmysel? Je to skutečně tak, že nikdo nemůže vlastnit ani centimetr čtvereční měsíce, ale můžeš si ho vzít. Můžeš si ten kámen vzít. To tě vlastně dneska podle toho práva by to bylo v pohodě. Zní to divně, ale je to tak. Ale je to pořád, prosím vás, jako právo, které je jako už hodně staré. Víme, jakým způsobem se ta práva vlastně dodržují. Co se týče vlastně nějakých autorských práv na měsíc, naštěstí je to pořád v pohodě, můžeš měsíc fotit bez problémů. A pokud někdo z vás, prosím vás, vlastní pozemek na měsíci, nebo si to aspoň myslí díky tomu, že si koupil od takzvané lunární ambasády, která u nás fungovala už před více než 20 lety. Mimochodem brněnská hvězdárna od lunární ambasády dostala darem kus měsíčního pozemku, tak jsme jim ho velice rychle vrátili s tím, že toto nechceme, protože by nás ještě na svých stránkách uvedli, že my jsme jejich věrní zákazníci. To je věc, která opravdu do dneška funguje. Vy si můžete koupit pozemek na měsíci, můžete si dokonce koupit pozemek na měsíci Io i na některých planetkách, ale je to naprostý nesmysl. Kdybyste třeba i zjistili, zvláště u toho měsíce, kolik těch parcel už bylo prodáno a jaká je výměra měsíce, tak zjistíte, že na té vaší parcele už je další 6 lidí. Jako. Takže taková je skutečnost. Spousta lidí tady koupit toho lunárního pozemku. Nevím, jak jsou dneska, pohybují ceny, jestli došlo k nějaké inflaci měsíční, ale před těmi 20 lety jste si mohli koupit nějaký hektar za zhruba 1000 korun. Za těch 1000 korun vám vlastně přišel certifikát, který vás údajně opravňuje o vlastnictví tady kousíčku měsíční půdy. A pokud jste připlatili další 500, tak tady ten papír byl zabaný v tubě. Cena toho celého byla pouze cena té tuby a toho papíru, takže pokud to máte, můžete to klidně vyhodit, nic se nestane. Dobre, tak teda posledná otázka bola tam, hej, hore. Dobrý večer. Hovoříme tady o nějakých technických věcech, jak se dostat na Mars a podobně. Chtěl jsem se zeptat, kam pokročila nějaká podpora života ve smyslu gravitace, záření, světlo, dopad na člověka, až tam bude ta trvalá stanice na tom měsíci, o které jste hovořili, tak ta bufetářka, která tam bude, tak jak dlouho nám tam vydrží a co pro ní potřebujeme udělat, aby tam mohla být. A pokud se nemýlím, tak tohle se řeší. Neměl by to být až tak velký problém a samozřejmě, že se hledají i vhodnější místa. Jedním z těch největších kandidátů na vybudování nějaké lunární základny by mohly být takzvané lunární jeskyně, protože to je věc, o které už jsme delší dobu tušili, že tam jsou. A teď už máme pádné důkazy, že skutečně v některých starých lávových tunelech, když tam dřív tekla vlastně žhavá láva, tak ta láva už tam dávno není a vznikly vlastně pod povrchem měsíce dlouhé vlastně tunely. My jsme nevěděli, jestli ty tunely tam skutečně jsou a teď máme spoustu indicí, že skutečně se taková místa na měsíci nacházejí a pokud bychom vybudovali základnu
pod takovéto jeskyni, která je chráněna před účinky slunečního větru, kosmického záření, dopadu mikrometeoroidů, tak by to mohlo být velice fajn. Ale se ukazuje, že některé ty jeskyně se nacházejí poblíž seismicky aktivních oblastí. Já bych nechtěl být svědkem toho, že vlastně budeme mít základnu v místě, kde se vlastně může ten strop částečně probořit. Takže ano, vybudování trvalé základny na Měsíci s tím, že by tam mohli přetrvávat lidé, podle mého není až tak velký problém. Není to tak neřešitelný technický problém. Mnohem větší problém by byl let člověka na Mars s tím, aby se ti lidi mezi sebou tam jako nepovražili. Tohle je ten asi, když se vlastně člověk pídí potom, jaké jsou v současnosti největší překážky toho letu člověka na Mars, tak když pomineme politiku a finance, tak spousta odborníků poukazuje právě na ten lidský faktor, který by mohl být naprosto kritický. Ja si stále myslím, že kozmické žiarenie je veľmi nebezpečné. Áno, už keď tá mesačná základňa bude vybudovaná tak, že tí astronauti tam budú môcť žiť pod povrchom, tak tam budú v bezpečí. Avšak tu sa plánuje vybudovanie vesmírnej stanice, ktorej sa hovorí Lunar Gateway, čo bude obiehať po akejsi cislunárnej obežnej dráhe. A na tej Lunar Gateway tam sa nemajú tí astronauti poriadne kam skryť. Napríklad počas letu misie Apollo došlo k takém, ako slnečná aktivita stúpla v tom období, keď prebiehali lety Apollo. V istom momente slnečná aktivita stúpla takým spôsobom, že keby vtedy boli astronauti na povrchu Mesiaca alebo na obežnej dráhe okolo Mesiaca alebo na ceste na alebo z Mesiaca, tak by dostali takú dávku radiácie, že by mali radiačné ochorenie, že by zvratali. Momentálne jedným z, keď sa pozrieme na ten let Artemisu 2, tak tam budú nacvičovať astronauti to, že sa proste k niečomu takému došlo a majú tam isté miesto za tými sedadlami, kam oni sa budú môcť skryť a dať okolo seba všetky tie veci, čo majú, tak aby sa tak tienili, že keby došlo k podobnej slnečnej aktivite, ako došlo vtedy, aby sa ochránili tak, aby k vážnemu radiačnému ochoreniu nedošlo. Totiž Medzinárodná vesmírna stanica je dobrá v tom, že ona je na nízkej obežnej dráhe, je vo vnútri zemského magnetického pola, takže je do istej miery, astronauti sú tam do istej miery chránení. Keď to zemské magnetické pole opustíte a už ste na obežnej dráhe okolo Mesiaca, tak tam vás to už nemôže chrániť. Mimochodem vlastně z tohle pohledu je Artemis 2 mírně riskantní, protože jsme těsně za maximem sluneční aktivity, kdy teď skutečně tady 11letý cyklus, jsme těsně za tím vrcholem a není vyloučeno, že na Slunci se může odehrát ještě nějaká velká událost, která by právě tu misi třeba mohla ohrozit. Čiže netreba sledovať len normálne počasie, ale ešte je tu slnečné. No, rozhodne. Tak dobré, ale takže tak sa určite budeme tešiť. Pavel Gabsdil, Norby Werner a moje meno je Samuel Kováčik. Ďakujeme za pozornosť.